Takhle. Tak ahoj. Ahoj u pichlavého odpoledne. Jo, mám poštípaný nohy a musím takhle sedět blízko u tebe, aby nás bylo hezky slyšet, že jo? Přesně tak, protože jsem byl se nepořádný a zapomněl jsem dát nabít druhý mikrofon. Nevadí, nevadí. Tak, Tak jdeme na to. Tak dneska máme 30. června. Ve skutečnosti už před pár dníma začaly prázdniny dětské, možná i trošku dospělé. A co je nového? co je nového? Každopádně nového je teda, že naše děti úspěšně prošly ročním vzděláváním, což znamená, že z 5 máme, dá se říct, 2 doma, 1,5 a 2 jsou ve škole, vlastně ve státním zařízení. Prostě naši domškoláci, některé z našich dětí, kteří jsou doma na domácím vzdělávání, tak úspěšně ukončili školní rok. To je Tak, krásný. A ty že- se o tom chceš bavit dneska trošku, Ale že jo? docela jo, protože vlastně to domácí vzdělávání je, si myslím, zatím ještě hodně nedoceněné a spousta lidí k tomu má předsudky a vlastně neví, proč by se to mělo dělat a jestli je to správně. Popravdě řečeno ani já vlastně dneska ještě nevím, jestli je to správně, jestli děláme správnou věc, ale co vidím, tak vidím výsledky, které jsou na našich dětech vidět, teda konkrétně vlastně hlavně na Ráchel a na Jondovi. Tak možná bychom mohli uvést třeba pro ty lidi, kteří úplně neví, že vlastně my máme 11letého Jonáše a 9letou Ráchel už 2 roky na domácím vzdělávání, respektive už, prostě 2 roky. A tak jenom, aby prostě lidi věděli, o koho jde. Jonáš vlastně ukončil teďko 5. třídu a Ráchelka 4. Kartou. No a docela dlouho jsme hledali vlastně koncept, který bude nám vyhovovat, že jo? Protože jsme zjistili, že to bylo jednu dobu trošku takové na hlavu, aby jsme se, nechci říct doma nezabili, to vůbec, jako, ale že to bylo takový náročný, že úplně nám to vlastně nevyhovovalo, hlavně nám bych řekla, že děti nějakým způsobem jsme učili, v podstatě jako pravidelně, že jo, ale bralo nám to strašně času, hodně energie a bylo to možná přesně to, do čeho se podle mě většina rodičů vůbec nechce dostat. A je to možná i jeden z důvodů, proč většina rodičů ani neuvažuje o tom, že by někdy si vzala dítě na domácí vzdělávání, protože právě možná má strach z toho, aby nenastala ponorka, aby vůbec měli nějakou autoritu u dětí a jak to vlastně budou všechno kloubit i časově. Takže taky jsme se, že jo, dostali do takové slepý uličky. Řekla bych, že to bylo vlastně tak nějak po roce a čtvrt a půl. A vlastně až tak ten poslední půlrok byl takovej na pohodu příjemný pro všechny strany. Tak co bys k tomu řekl ty? Určitě. Myslím si, že ta naše cesta nebyla vůbec jednoduchá k tomu a na druhou stranu si ale myslím, že oproti ostatním jsme měli výhodu, že jsme nešli do vzdělávání jen tak jako z ničeho, ale oba dva máme praxi z učení, oba dva jsme dlouhou dobu učili vlastně v naší jazykové škole a vlastně koncept učení, který vlastně podle čeho vlastně naše jazykovka učí, tak jsme dost na něm pracovali společně, takže vlastně víme, jak se má učit. Jo. A s tím jsme do toho šli a mysleli jsme, že vlastně to bude nám stačit. Ale ejhle jsme zjistili, že ne, že vlastně učit své vlastní děti není jenom o tom Umět učit. ale je to o tom zvládat svoje emoce, zvládat svoje reakce. Je tam toho spoustu mnoho, takže nám to taky trvalo hodně dlouho, než jsme jakoby našli, co bude funkční a vlastně než jsme zjistili, co po těch dětech chceme a než děti vlastně pochopili, co nám mají vlastně dát, co se mají učit, jak to mají dělat, tak prostě fakt třeba ten rok a půl trval, no. A já se tě možná zeptám, protože hlavní strůjce toho, proč jsme si vzali naše děti na domácí výuku, jsi byl ty. Já jsem to vlastně ani úplně nijak neiniciovala. Tak co tě k tomu vlastně přivedlo? Obecně mě vadí ten systém, protože, co si budeme povídat, co jsem se naučil ve škole, tak když pominu počty, psaní, nějaký věci, tak vlastně nic jiného mi ta škola nedala. A to vemu i ta střední, jo? Že tam taky vlastně, kdybych se to nenaučil v praxi nebo od táty, od bráchy, tak vlastně bych nikdy nemohl dělat to, co bych dělal, protože v té škole nevidím ten přínos a kolikrát to beru
jako spíš hlídací službu pro ty děti. A úplně se mi nelíbí, že ty děti tam jsou a tráví tam čas, který ani nemusí. A co mi nejvíc na tom vadí, že se všechny děti hážou do stejné škatulky. A to mi vadí, protože Ráchel je úplně jiná, Jonáš je úplně jiný a každý potřebuje úplně jiný přístup. A když je tlačíme do stejné škatulky, tak z nich vlastně vyroste něco, co vlastně nechceme. A to mi asi vadilo nejvíc, takže jsem chtěl, aby získali tu volnost, aby se uměli postavit sami za sebe a najít tu možnost. Prostě dělat to, co je baví a najít si hlavně to, co je baví. A to jo, vlastně no, to důležité. to je vlastně myšlenka, kterou znova jsem teďko si uvědomila, když jsem s nima byla na přezkoušení v sobotu, protože znova jí tam vlastně ta přezkušující říkala a někomu sice jinýmu, ale znova, jako to byla vlastně jediná věc, kterou jsem tam od ní slyšela, tak znova tam říkala to, co už nám i říkala v pololetí, že dětem ve škole se vlastně neustále říká, co mají dělat a proto jsou potom velmi často neschopní vymyslet vlastně cokoliv ve výsledku a že vlastně to dítě na tom domácím vzdělávání získává jednu hlavní výhodu a takovou jako výhodu, ale zároveň i vlastnost. V podstatě jako mu ji trošku vštěpuješ, že ono to ani jinak moc nejde, že bez té vlastnosti ono nemůže úplně být na tom domácím vzdělávání, pokud nejseš vyloženě organizační rodič. A to je právě to, že ono se učí být iniciativní, že ono se učí vlastně přebírat tu zodpovědnost za to, co teď budu dělat, čemu se teď budu věnovat, jakým způsobem to budu dělat a tak dál. A vlastně to jsem i vnímala, když třeba Jonáš právě tam prezentoval svoje portfolio, když se bavili o přírodovědě a Jonášek říkal, já mám doma encyklopedii a z té si vždycky vyberu téma, který mě zajímá, to si vypíšu, o tom si zjistím a vlastně ta paní se ho ptala, no a jakým způsobem si vybíráš ty témata třeba a on, no na co mám zrovna náladu, co se mně zrovna jako přijde zajímavý a tak dál. A já jsem si vlastně uvědomila, že já ve skutečnosti vůbec nevím, co on dělá asi v té přírodovědě, protože já třeba osobně jako jí s ním vůbec nedělám, ale až mě jako překvapilo vlastně, co jí tam všechno prezentoval za různý témata a Ráchel to samý, vlastně za různý zvířecí typy, druhy, to samé vlastně potom příroda, stromy, kytky a tak dál, že jsem si říkala wow. A kolik těch zápisků měl? Hodně. A vlastně i dneska, když jsme byli na procházce, tak mi vykládal o tom, jakým způsobem se pozná, jestli je nějaký strom nebo keř, jestli má jedlý plody a vykládal mi právě o nějakých pravidlech toho, co je přesně na tom plodu, jakým způsobem je nějak strukturovaný. A bylo vidět, že to fakt jako ví. Tak jsem říkala hustý. Je to super, já si myslím, že tohle je skvělý, že to dítě si může vybrat a má tu volnost vlastně dělat to, co chce. A je pravda, že sice asi nebude úplně přesně vědět, kdy umřel Karel IV. A tak taky může, že jo? Taky může, ale třeba právě někoho zajímá. přesně tak, jo, ale prostě vy si vybírá ty věci, které ho zajímají a vlastně to mi na tom vyhovuje, jo, že mají tu volnost toho vzdělávání a že se učí v tu víru v sami sebe a že by měli být samostatní. To je pro mě to nejdůležitější, aby věděli, že to není o tom, co se naučili, ale že teď můžou dělat cokoliv, jenom tomu potřebují dát tu pozornost a že tohle domácí vzdělávání by mělo dát tu sílu v podstatě v životě moci dělat, co chtí. No, tak mají za sebou druhý rok, uvidíme, jak to bude dál. Příští rok budeme mít na domácím vzdělávání 3 děti a uvidíme, no. Máš k tomu ještě jako něco, co bys třeba chtěl zmínit, nějakou srandu nebo nějakou... Ale srandu asi ještě úplně ne, ale jakoby samozřejmě těch chvíl bylo spoustu, jak hezkých, tak samozřejmě taky vypjatých. Ale co bych chtěl zmínit, že se fakt strašně změnil vztah mezi náma, určitě mezi náma a Jondou a Ráchel taky, protože vidí to, co děláme během toho dne, že taky musíme nějakým způsobem vydělávat, že musíme dělat nějaké činnosti, takže oni vidí, co vlastně pracujeme, jak děláme, takže jim to všechno bližší a jsou takový víc součástí té rodiny, takže myslím si, že vůbec náš vztah se hodně posunul díky tomu a za to jsem taky hodně vděčný. Jak to máš ty? Určitě. To je důležitá myšlenka, kterou si myslím, že taky třeba často nemusí rodičovi úplně docházet, ale vlastně, jak když si uvědomím, že by oni dva, nebo třeba konkrétně dejme tomu ten 11letý syn, chodil do školy
tak já bych s ním vlastně vůbec neměla žádný společný čas, protože on by chodil do školy, přišel by domů, šel by na fotbal a udělal by si nějaké svoje činnosti, který má on rád, a vyvenčil by psa, byl by třeba s bráchama, se ségrama a v podstatě já bych s ním netrávila skoro žádný čas. A přijde mi to jako vlastně dost smutný. A i když si vzpomenu na svoje dětství, tak to tak nějak jako podobně i bylo. Že prostě byla škola, byly povinnosti, byly úkoly, byl trénink a that was it. To bylo jako všechno a nic víc tam k tomu nebylo. Žádný společný strávený čas, možná v úzovkách trošku jen tak, třeba s mamkou nebo s taťkou nebo dohromady. Já si myslím, že my díky tomu, že máme takhle na domácím vzdělávání, tak máme i prostor víc trávit s nima čas jako jenom já a jenom ty, anebo i společně, ale třeba zrovna právě konkrétně se synem, já jakožto matka, tak mám pocit, že jako bych k němu neměla jinak tak blízko, že bych s ním neměla tolik společných témat, protože s dcerou jako vnímám, že je spousta věcí, protože i tím, jak ona ke mně relativně víc tíhne, tak vlastně máme, jako spolu chceme být a máme spolu chvíle, ale třeba s ním moc nevím, jak bychom nacházeli společnou řeč. Takže hodně cítím tuhleto, to mi přijde důležitý. A pak ještě přesně toto si zmínil ty, že vlastně to dítě vidí toho rodiče v akci, v uvozovkách, vidí ho při různých činnostech, při organizaci domácnosti, firmy, zaměstnanců, vidí vlastně útrapy, s kterými se musí potýkat a nejenom, že je vidí, ale často při nich reálně pomáhá a je jich nějakým způsobem součástí a minimálně se učí je respektovat a je to jako super, no. Teďko si třeba vzpomínám na poslední akci, kterou jsme měli tady u nás na Pastvinách před nějakýma 14 dny, networking v přírodě. Byla to vlastně akce, kde bylo nějakých dohromady nás tady 50. Byla to velká akce, nechtěla jsem ji úplně podcenit a bylo potřeba tady ten den připravit nějaké věci v rámci stoly, židle, lavičky, deky, tábořiště a tak dál, nebo ohýnek. Jak se tomu říká? Táborák? Táborák. A vlastně, kdyby tady býval nebyl ten den Jonáš z Ráchel, tak by a vlastně v rámci svých pracovních činností nepomáhali, tak bychom to absolutně neměli možnost stihnout. Prostě to byl tak nabitý den, my jsme ještě připravovali, že nějaký catering a neměli jsme nakoupeno všechno a byl to tak nabitý den, že bez nich bychom to ani nedali. A oni vlastně viděli celý ten proces od začátku, viděli to až do konce, když ty lidi přišli, jakým způsobem jsme to celý organizovali, viděli to až úplně do konce, kdy ty lidi odcházeli, jak odcházeli, v jaký náladě. Takže za mě je to úplně úžasný, oni tady mohli být ve svém vlastním prostředí a vlastně nezávazně pozorovat to, co jejich rodiče dělají, vytváří a tak. Určitě. To si myslím, že je podstatný. A pak bych chtěl ještě jenom říct, jako ono to asi bude potom na delší téma, možná se někdy o tom pobavit, ale vlastně proč si to vůbec takhle můžeme dovolit. Jo? Ono za prvý samozřejmě můžete říct, že na to máme čas, ale na druhou stranu máme a nemáme. Jo? Ono bychom si mohli říct, protože když to řeknu, Perfect World jako firma a vůbec celý náš holding, kdybychom se mu věnovali tolik času, kolik se věnujeme dětem, tak obratově má úplně jiný čísla a je úplně v jiné dimenzi. Ale teď jsme v období, který jsme se drobet rozhodli, že budeme věnovat našim dětem. Takže když to řeknu, ty firmy a vůbec tohle všechno maličko skomírá na úkor tohohle. Takže je to o tom udělat to rozhodnutí, že někdy něco musíte upřednostnit a my jsme teď drobet upřednostnili ty děti. Takže to je takový, že všechno není úplně ideální, ale věříme, že ta investice do těch dětí se vyplatí daleko víc než investice do těch firem. Aspoň tak to mám já teda, takže to je jenom tak mimoděk, ale myslím si, že to je na delší povídání vlastně. Tak vždycky je to o tom rozhodnutí, určitě je to i klidně na další povídání, ale ano, přesně tak, je důležité zmínit, že to jako není, že nám spadly nějaký zlatý klece do klína a díky tomu si můžeme dovolit mít děti na domácím vzdělávání, juhu, to se máme a ostatní jsou chudáci a nemůžou to tak dělat, to vůbec není pravda. Jo, myslím si, že je to fakt to o tom, co je prostě pro vás priorita. Jo, jako já třeba to vnímám tak, že přesně jako mohli bychom ty děti vzít a poslat je do školy a užívat si opravdu jako reálně volného času od rána do 2, do 3 a denně, přesně a ten volný čas využít třeba na investici do firmy, ale taky mi to jako teď nedává smysl. Prostě ty děti odrostou, těch prostě 10 let, kdy se jim teďko budeme aktivně věnovat, jednou skončí a ten vztah bude nějaký za těch 10 let, ty děti se nějakým způsobem sformujou a už to bude nevratný.
už to bude nevratný a pak můžeš už jenom litovat. Zase, jo, nevíme samozřejmě vůbec teď, jestli to k něčemu bude a jestli za 10 let si náhodou neřekneme, ježíš, to jsme úplně udělali blbost, to jsme je měli posílat do školy a měli jsme si užívat práce, volna, čeho chceme. Ale já třeba vím, že je to teď to nejlepší, co děláme. A dělám to s tou nejlepší vírou a s tím nejlepším svědomím a vědomím. Otázka, co se z toho vyvine, je druhá věc a o tom si můžeme povídat za 10 let. Až Jonášovi bude 21, Ráchel 19, ale věřím tomu, a i to vnímám jako dítě svých rodičů, že vlastně to, co fakt zažiješ v tom dětství, tě samozřejmě ovlivňuje. A ovlivňuje to nejenom tebe, ale i tvůj vztah k okolí a ke světu. Velmi to ovlivňuje. A ovlivňuje to i tvůj vztah potom k těm rodičům. A to, jakým způsobem se budeš chovat ke svým dětem, jak k nim budeš přistupovat. A to jsou třeba pro mě tak zásadní témata a otázky, že jako já ohledně toho nemám vůbec jako nějakou rozpolcenost, že bych si řekla, no tak děti odložím na 10 let a pak až vyrostou, tak se budeme bavit. Přesně tak. Takže tady je to asi možná takový hezký přísloví, co říkal Havel. Naděje není to přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale že něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Takže v podstatě zatím my nevíme, jak to dopadne, jestli to má smysl, jestli to dopadne dobře nebo špatně, ale minimálně nám to dává smysl. Tak my víme, že to smysl má, že jo? A jak tak, to dopadne, je trošku ve hvězdách. Přesně tak. No a napadla by tě třeba nějaká právě vtipná historka? Aby jsme se trochu taky zasmáli, ale aby jsme to odlehčili. Historka z domácího vzdělávání. Tyjo. Mně asi jako spíš možná napadá třeba jedna věc, kterou bych možná zmínila, a to je koncept vlastně domácího vzdělávání, ke kterému jsme se teď dopracovali, který si navrhnul ty. A vlastně je to trošku i vtipný, protože já jsem měla pořád pocit, že potřebuju ty děti hrozně učit jako denně a že musíme se učit každý den od 8 do 12 a vlastně to jsem jela rok a půl, že jo. A dlouho mi to trvalo, než jsem tě přesvědčila. v podstatě jsem to kontrolovala jako na minuty, že prostě v 8 se musí začít a v 8:01 už je pozdě a ve 12 se musí skončit a v 11:59 je brzo. A takhle to bylo. A fakt jako bylo, v podstatě to pro mě bylo úplně dogma. No a ty si vlastně teďko právě ten poslední nějaký půl rok přišel s myšlenkou, že by se mohlo vyzkoušet takový nový styl, že bychom se vlastně s dětmi učili my jenom jednou týdně. Jednou týdně by se děti učili sami, to, co chtějí oni. Jednou týdně by měli pracovní činnosti, vyloženě praxi. Jednou týdně by měli projekt, nějaký projekt. Vlastně Jonášek si třeba teďko vybral, že dělal celou Evropskou unii na obrovský lejstro. Ráchelka dělala zase, že vykreslovala náš světakraj, jak to tady vypadá. A jeden den chodí do domškolácké skupiny. Takže vlastně jsme to rozdělili na 5 takovýchhle dní. Najednou je teda z toho mýho dogmatu každý den 4 hodiny, tak je vlastně jenom jeden den v týdnu. A mám paradoxně pocit, že se toho děti naučí víc, že víc se chtějí učit a že jsou i ochotní dělat úkoly a že jsou takový jako víc fresh celkově. Vnímám to taky, no. Taky myslím si, že mi to dlouho trvalo, než jsem na to přišel, než jsem pochopil vlastně, jak to dělat, i když si myslím, že teď to ještě není úplně ideální a že ještě to bude mít nějakou změnu. Já vím, že to naše děti jsou tady v tom takový pokusný králíci, vždycky říkám, protože jeden takový náš projekt v šuplíku, který leží, tak je škola mého života a to by měl být vlastně systém, který změní to vzdělávání vůbec celý v České republice. Takže tady si na nich maličko zkoušíme vlastně, co funguje a co ne. Takže myslím si, že to ještě není konečná verze tohodle, že to budeme ještě posouvat, ale určitě přesně jak říkáš, myslím si, jako, že oni se v tom cítí líp, těší se na to a vlastně sami přichází, že dneska tenhle týden budou mít v pondělí tohle, v úterý tohle a i jako s náma pracují a v pondělí se nás ptají prostě, který den se s náma můžete učit, jakože berou v ohled, že my máme nějaký kalendář a jako berou na tohle, což se mi líbí. Že vlastně to není takový, že máme v pondělí, že se učí takhle, ale že každý týden je to jinak a oni s tím musí nějakým způsobem pracovat. A ty máš nějakou vtipnou historku z natáčení? Hele, myslím si, že Jonáš je vtipná historka od rána od 8 do poledne do 12, protože on je takový šašek, maličko, ale v dobrým.
a má takový různé hlášky vždycky. A nejhorší na tom maličko je, že on je kolikrát takový naše zrcadlo. Že nám to hodně vrací. Že třeba my říkáme, že doma nesmí chodit v botech a potom ten člověk jednou projde v botech a Jonáš vám to dá hnedka sežrat. A v podstatě řekne to, jako vy jste to říkali jemu, tak on to řekne vám a najednou si vy se cítíte úplně tak jako nemožně a říkáte si do prkínka. Takže jakoby s Jonášem je hodně velká sranda a tak, takže... Jo, Jonáš je v tomhle fakt úžasný dítě, no. Tomu, když řekneš cokoliv, tak on fakt jako to poslechne, protože ti bere jako autoritu, ale moc dobře si to pamatuje a sleduje tě úplně přesně, jakým, a ne jako takovým tím záměrem, že by tě chtěl někam jako snížit nebo tak, ale opravdu prostě to bere jako, že to je pravidlo. A když to neuděláš, tak je hned takový nepříjemný. Takže tak. já jsem třeba kvůli Jonášovi teďko v létě začala nosit tenhle klobouk. Jako ty bys tomu nevěřil, ale protože po dětech furt chci, ať nosí kšiltovky. A Jonáš mi právě jednoho dne řekl, jako vynadal v podstatě, že co já nemám kšiltovku. Tak jsem zjistila, že žádnou kšiltovku nemám, ani žádnou nechci, ale že teda mám ten klobouk. Tak. Takže pořiďte si děti, dostanete zrcadlo k tomu zdarma a vlastně to zrcadlo vás má co naučit, dá se říct. Každý dítě je trošku jiný, ale on je teda fakt takový hodící kontrolor. Tak. Ale takový vtipnej, takže v dobrým. Takže to bych asi tak viděl k tomuhle vzdělávání. Vlastně nevíme, jak to dopadne, ale věříme tomu, že to má smysl. Přesně tak. No a teď už si jdeme jenom užít prázdniny, protože i my máme prázdniny, i naše děti mají prázdniny. Dostali jsme včera kytičku od Jonáše za krásný školní rok. Nám poděkoval, takže my jsme vlastně učitelský a můžeme si teď chvilku odpočinout. Tak za mě je to asi dneska všechno. Za mě asi taky. Takže tak. Takže náš hovor odevšať dneska končí. A samozřejmě během pár dnů, týdnů vás čeká spuštění našeho nového projektu, na který se moc těšíme. Ano, o tom jsme mluvili minule. Mluvili i minule, už se na to těšíme. Takže máte se na co těšit. Možná by se mohli trošku předběžně jenom tak jako prozradit, že vlastně náš nový projekt by měl být spuštěný již během nějakých 14 dnů a bude se jednat o takovou velice specifickou členskou sekci s mnoha dalšími různými variantami členství, klubů a tak dál. A brzy vám o tom povíme zase víc. Tak už to bude brzy. Už to bude brzy. Tak jo. Těšte se. Ano, těšte se, mějte se krásně, užívejte si léta, sluníčka, opatrujte se, myslete na sebe a užívejte každého dne. Ahoj. Tak, ahoj.